IPv6 a důlostek v jedné síti. Jak omezit IPv4 na minimum? Tak, jak jsme tady už vlastně celý den o tom se bavili, tak IPv6 only je takový náš cíl, že bychom chtěli se postupně zbavit té čtyřky i v tom dualsteku, který je jenom přechodový mechanismus a který už na spoustu zařízení není potřeba. Ty mobilní telefony dneska opravdu velice dobře fungují bez IPv4. Na druhou stranu máme ty zařízení, která IPv4 potřebují, ať už je to IoT, ať jsou to televize nebo ty běžecké pásy ostatně, jak se tady taky o tom říkalo, jo? To je ta přednáška, den, kdy jsem rozbila všechny běžecké pásy. A to tradiční řešení, které se používá, že jsou třeba dvě sítě, jedna sítě jako dual stacková, druhá sítě V6 only, a říkáte lidem, připojte se do té sítě V6 only, a jen když budete mít nějaké problémy, tak se připojíte do té hlavní sítě, tak to špatně škáluje. Jednak dvě sítě udržovat v provozu je komplikované a jednak je komplikované to, že jako ty uživatelé se prostě stejně budou připojovat do té dual stackové, protože to pro ně jednodušší, nepředstavuje to pro ně žádný problém. A pro vás, jakožto operátory té sítě, to prostě problém je, ale vy je nějak nedonutíte. Takže to řešení, které se tady nabízí a je v tom RFC 8925, je vlastně takové síť, které já teda říkám IPv4 optional, to znamená jako IPv4 volitelná. Je to vlastně síť, která má dual stack, zároveň to je síť, která má nad 6.4, DNS 6.4, takže je schopná pomocí IPv6 odbavit vlastně v naprostou většinu provozu. Ale ta čtyřka tam pořád je a je tam nová volba číslo 108, která je v DHCP verze 4. A ten protokol funguje zhruba takhle. Pokud máte klienta, který je ochoten pracovat na síti, která nemá IPv4, tak on sice při připojení do sítě požádá DHCP server o IPv4 adresu, ale do té žádosti vloží tu volbu 108, která říká V6 only preferred. To znamená, preferuji IPv6 only. A v tuhle chvíli vlastně, pokud ten server o té volbě nic neví, tak to ignoruje, normálně přidělí čtyřkovou adresu, všechno funguje. Ale pokud ten server je nakonfigurovaný, že ví o tom, že v té síti, ze které se to zařízení přihlašuje, tak vlastně IPv4 není potřeba, tak prostě tu adresu nepřidělí a odpoví zpátky, dobře, protože přidal volbu 108, nepřiděluji ti IP adresu a 5 minut použije pouze IPv6. Takže vyžaduje vlastně, aby tenhle ten protokol fungoval, tak vyžaduje podporu na obou stranách. Zařízení musí posílat ty DHCP od Discovery pakety s volbou 108 a server musí být nakonfigurován, aby tuhle volbu 108 obsloužil, a v případě, že mu přijde požadavek, tak ho vlastně nevyřídil, nepřidělil adresu a naopak jenom řekl, můžeš pracovat bez adresy. Když něco z toho nefunguje, tak se vlastně vrátíme k tomu základnímu stavu, který je dual stack. No a mě vlastně strašně zajímalo, jestli tohleto poměrně nové RFC, jestli to už někde někdo používá, jestli to jako má smysl se tím zabývat, protože pokud by nebyla nějaká velká podpora, tak to vlastně bude jenom nějaké RFC na papíře. No, zjistil jsem, že to používá. Používá se to poměrně masivně. Tu volbu 108 posílá nejnovější Android, posílá i nejnovější iOS a dokonce, a to je trochu kontroverzní, posílá nejnovější macOS. To znamená, já jsem spustil měření právě na tom RIPE meetingu, který byl před 3 týdny v Berlíně, a já jsem tam spustil měření na té síti, že jsem jenom odposlouchával ty DHCP pakety v té síti a zkoumal jsem, kolik zařízení posílá ten DHCP požadavek s tou volbou 108. No a když jsem to nastavil v tu neděli před tím RIPE meetingem, kdy tam byli v podstatě jenom zaměstnanci RIPE NCC, kteří povinně fasují MacBooky a iPhony, tak to číslo té podpory bylo až někde u 80% a postupně pak přes ten týden kleslo na těch 65%, takže stejně v podstatě jako 2/3 zařízení aktuálně v té síti hlásí, že vlastně by tu IPv4 adresu ani nepotřebovali. Jo? To znamená, že na téhle té straně je všechno připravené k tomu, aby tyhle ty sítě IPv4 jako volitelně byly normálně použitelné, protože prostě všechny mobily aktuální to používají, MacBooky to používají. Na druhé straně, co zbývá, jsou sítě, to znamená, co zbývá je připravit síť tak, aby tohle uměla, aby měla na 6.4 DNS 6.4, pak ta síť taky musí mít DHCP server, který podporuje tu volbu 108, což je třeba KEA, což je ten DHCP server, aktuální DHCP server od ISC. Bohužel
možná je to taky takový spící problém, kdy sice mobilní zařízení budou bez problému, ale protože tuhletu volbu posílá zároveň macOS s nejnovějším updatem a protože bohužel inženýři z macOS nemají problém změnit výchozí chování DHCP klienta, ale mají ohromný problém přidat někde nějaké zaškrtávátko. A protože ten macOS obsahuje možnost spustit nízkourovňové aplikace, které umí jenom IPv4, tak to vlastně není úplně pravda, že by ten macOS fungoval plnohodnotně na síti, kde IPv4 není. A tohle podle mě blokuje možnost jako tu síť v aktuální podobě zkoumat, protože když to síť pustíme někde a někomu nebude fungovat VPNka nebo desktopový Spotify nebo cokoliv, tak přijde a řekne opravte to a já řeknu a já to nemůžu opravit, ty posíláš DNCP volbu 108, že nechceš IPv4, tak my ti ji nedáváme. A on řekne, já to nechci posílat, to dělá samo. A on tam nikde není, že jako, kdyby tam bylo v ovládacím panelu nějaké zaškrtávátko, chci nebo nechci volbu 108, byť třeba nějak skryté, tak by to jako bylo mnohem lepší, protože bychom mohli aspoň ty lidi instruovat, aby to mohli změnit. Ale v tomhle tom stavu, v jakém to je teď, to nezbývá než vyzkoušet. Já jsem se teda dostal do té půlky, já jsem zprovoznil tu volbu PREF 6.4 na tady té místní síti, ale nepodařilo se mi ještě zprovoznit tu aktuální KEU, protože ta, která je v Turis OS, je nějaká stará verze, respektive v OpenVRT, která to ještě nepodporuje a je potřeba prostě přejít na novější verzi a nainstalovat ji tam. Takže to se mi nepovedlo, ale podle všeho dojde jenom k tomu, že to skutečně jako není plnohodnotně funkční a že zřejmě tady jako byl Apple trošku dopředu a samozřejmě to on tady zneužívá toho slepice versus vejce, že vlastně to přidání té volby 108 do toho DHCP klienta ničemu nevadí do chvíle, než se člověk připojí k nějaké síti, která tu volbu skutečně použije, protože jinak se prostě jenom zahodí a nikde se k ničemu se nepoužije. Tak, to je všechno. Nějaké dotazy k tomuhle tématu? Dobře, já se směju, protože čtu tady dotaz od Tomáše. Máte v RipeNCC IPv6 nesíť? Pokud ano, jak dlouho? Nemáme. Ale chceme. Někteří chtějí. Já jsem to nastoupil a dělal a hned po první den v práci jsem se ptal, kde je tady ta IPv6 nesíť. A nic. V každém případě ještě jako takový malý bonus. Zase musím najít, kde je to okno. Tak to samé měření, které jsem dělal na Rape Meetingu, dělám tady, tak se podíváme na aktuální čísla, jen co se nám ten pick-up přechroustá. Tak unikátních 56 megadres se nám tady připojilo k té síti během dnešního dne a tu volbu 108 posílá 34 z nich, takže tu máme nějakých 60%. Takže vidíte, že i tady v tomto omezeném vzorku máme prostě poměrně dost zařízení, které o sobě tvrdí, že vlastně jsou schopná bez problémů pracovat na IPv6 only síti. Ale jestli to je pravda, to nevíme. Tak, zařízení, přesně tak, no. Zařízení to musí vědět, aplikace jsou další level. No. Ano, jestli chcete ještě nějaký komentář tomu? Mám přinést mikrofon? Dobře. Co je další otázka? Zkoušel jsi spouštět CLAT na nějakém desktopovém systému, třeba na Linuxu? Existuje vůbec takové řešení? Ano, na Linuxu existuje CLAT-D, najdete to na GitHubu, v podstatě to nakonfiguruje a spustí Taigu. Můžete použít i Tundru nejspíš. Prosím? Tato umí sama od sebe, ano, tak vidíte, tak tady si nainstalujete Tundru a vyzkoušíte Tundru, takže prostě ano, CLAT na Linuxu není problém, vím, že na Linuxu to není problém, na ostatních proprietárních platformách, jako třeba macOS nebo Windows, to je. Je váš způsob měření veřejný? Není, je to pár řádků kódu v Pythonu ve SCAPI, ale klidně to můžu zveřejnit, pošlu nějaký GIST, tak mě sledujte třeba na Twitteru a tam se to dozvíte, nebo pošlete e-mail. Pokud si přidělat IPv6 adresy pro DHCP V6 statisky, je jiná identifikace možnost než DUID? Oficiálně ne. Je možnost identifikovat pomocí třeba čísla okruhu, které vám tam ale musí vložit nějaký relay agent. To se ale úplně teda netýká téhleté přednášky, takže tenhle ten lightning to bych tímhle ukončil.